Nahrávání dokladů z FAPI do pohody. Ve videu si ukážeme, jak z aplikace FAPI nahrát faktury do účetního programu Pohoda. Jednoduše tak zpracujete doklady ze svého online podnikání, nebo ukážete své účetní, jak efektivně zpracovávat doklady bez zbytečného opisování. Začneme tím, že se přihlásíme do administrace FAPI a ukážeme si, jak provést export dokladů. Klikneme na volbu faktury. Ve filtru zvolíme typ dokladu na daňový doklad faktura. Ve spodní části klikneme na tlačítko Nový export, kde zvolíme požadovaný formát. Zvolte volbu Pohoda. FAPI nabídne možnost další specifikace. Pro účely tohoto videonávodu necháme všechny volby neoznačené a klikneme na tlačítko Exportovat. XML soubor uložíte na plochu svého počítače. Import faktur do Pohody. Zvolte povel soubor, datová komunikace, XML import-export. Typ vstupních dat označte jako soubor. U volby vstupní složka nebo soubor klikněte na tlačítko s tečkami. Na ploše svého počítače vyhledejte stažený soubor s názvem export. Výstupní složku vyplní sama Pohoda. Klikněte na tlačítko Další. Vstupní soubor po zpracování můžete zachovat. Kliknutím na tlačítko Další spustíte samotné nahrávání faktur do Pohody. Po dokončení se zobrazí zpráva o výsledku importu. Kliknutím na tlačítko Dokončit se ještě zobrazí XML log. Nyní se půjdeme podívat na nahrané daňové doklady. Klikneme na volbu Fakturace, Vydané faktury. Nyní máte doklady ve svém účetním systému a můžete vystavit třeba přiznání k DPH. Stejným způsobem může postupovat i vaše účetní, které tak odpadne práce s opisováním dokladů. Pohoda vám pomůže i s MOS, kontrolním hlášením a dalšími podnikatelskými povinnostmi.